Ahoj, David, EU Runner. Tentokrát se zaměříme na multifunkční hodinky Apple Watch Ultra. Pořídil jsem si je někdy před půl rokem, myslím na přelomu listopadu a prosince minulého roku, a od té doby jsem je v podstatě nesundal z ruky. Takže už si myslím, že nazaral čas na nějakou pořádnou recenzi. Tak pojďme na ní. Vlastně ta úplně nejdůležitější funkce a to, proč jsem si hodinky pořídil, je, že občas potřebuji být zastížení a zároveň sebou nechci tahat telefon. Úplně typický příklad jsou takový ty polední pauzy v práci, kdy si chci narychlo vyběhnout, odběhnout si svých 5-10 kilometrů a prostě potřebuji jít napřímo. A v tu chvíli mám hodinky, kde stačí zvednout ruku k puse a volám. Mám tam SMSky, mám tam maily, vlastně všechno, co potřebuju. A tím pádem díky hodinkám jsem v kontaktu s vnějším světem, i když na sobě mám jenom trenýrky a tričko a hodinky. Takže tohle to je super za mě. Vlastně se mi v současnosti dost často stává, že vyrazím z domu bez telefonu, bez ničeho, mám jenom hodinky a přitom mám všechno, co potřebuju. Můžu si koupit po cestě nějaký pití, protože v hodinkách mám kartu, můžu si zavolat komukoliv a jsem napříjmu. Takže tahle funkce je za mě úplně top. I když ty hodinky, když jsem je pořizoval, byly hodně drahý, stály přes 25 tisíc nebo 26 tisíc dokonce, teď už se dají sehnat tuším za nějakých 19-20, takže teď už jsou určitě výhodnější. Ale přesto si myslím, že ta koupě stála za to, ale k tomu se ještě dostaneme. Pojďme se teď podívat, jak jsou ty hodinky přizpůsobené na sport. Měl jsem trošku strach z výdrže baterie. Kdo máte Garminy, tak víte, že ty Fénixy vydrží 60 hodin sportu v plném režimu a prostě fungují. Takže když jsem běžel první stovku někdy v únoru, tak jsem zapnul úplně klasický mod a běžel jsem 14 hodin, po 14 hodinách se mi hodinky vybily a zbylý asi 2-3 km mi to neměřilo. Při druhé stovce, někdy v dubnu, jsem si už hodinky přepnul do úsporného režimu a vydrželi téměř 20 hodin. Takže taky super. No a teď v červenci běžím stovku na Malý Fatře. Tam to bude pomalejší, tam poběžím minimálně 24 hodin. A tam si sebou musím vzít malou powerbanku. Ale takovýhle běh běžím jednou, dvakrát do roka. Takže jinak jsou ty hodinky naprosto dostačující. Když jsem v kanceláři, tak si to vždycky připíchnu na chvilku na nabíječku nebo doma u počítače a úplně bohatě to stačí. Takže za mě výdrž baterie, i když běhám skutečně dlouhé trasy, tak si myslím, že je v pohodě. Co se týče záznamu sportovních aktivit, tak ty Appleovské aplikace jsou celkem na nic. A poměrně záhy jsem si pořídil aplikaci, která se jmenuje Work Outdoors. Zaplatil jsem za ní teda 150 korun, ale myslím si, že je to celoživotní licence. A ta má jak mapy, tak i navigaci pomocí předem určené trasy a tak podobně. Má spoustu vychytávek, když se s tím trošku pohrajete a nastavíte si ji správně, tak to vůbec není špatný. V čem jsou ovšem ty hodinky celkem hodně špatný, je, že se ovládají dotykově. Že v podstatě se neovládají tlačítkama. Dám příklad, když jsem běžel právě v únoru stovku, pršelo, bylo hnusný počasí, měl jsem dlouhý rukávy, tak jak si ty mokrý rukávy šmrdlají přes ten displej těch hodinek, tak hrozně často začnou ovládat. A mně se strašně často stává, že mi prostě vypnou běh, nebo mi tam nastaví nějaký úplný nesmysly. Takže to není dořešený a to chce prostě tam ještě nějak jako pořešit v budoucnu. V létě je to celkem v pohodě, když je léto, takovýhle krásný počasí, tak ty hodinky fungují perfektně. Ale v zimě, ve špatném počasí, v mokru, když máte překrytý rukávy nebo překrytý ty hodinky rukávama, tak to funguje špatně. To, co mi oproti Garminu hodně chybělo tady ze začátku, jsou takový ty chytrý analýzy. Jak vám Garmin říká, kolik hodin ještě máte odpočívat, než vyrazíte na další trénink a tak podobně. Takže jsem hledal nějakou náhradu a nakonec jsem si za 800 ročně zakoupil předplatný aplikace, která se jmenuje Athletic. A ta dělá podobný, možná i lepší analýz, než dělá Garmin. Takže nakonec jsem si vyřešil i tohle. Ale prostě Garmin to má na ty sporty pořešení daleko líp. Pokud potřebujete sportovní hodinky, tak určitě jděte do nějakých Epixů nebo Fénixů nebo do něčeho takového. A spíš, pokud jste jako já, že trávíte spoustu času v kanceláři a kromě toho taky hrozně rádi běháte, hrozně rádi využijete každou chvilku na to, abyste sportovali, tak si myslím, že pro vás tyhle ty Apple Watchky jsou.
ale dostaneme se k tomu ještě později. Takže tolik, co se týče aplikací. Ještě jedna věc mi při sportech vadí. U Garminu jsem byl zvyklý na to, že když třeba lezu na umělý stěně, tak mi to měří nastoupaný metry, dokážu si tam zadat obtížnost té cesty a podobně, což tady ani náhodou. A třeba když jezdím na horském kole, tak se mi hrozně často přepínají obrazovky tady na Apple Watch Ultra, protože prostě jak se mi skrabatí jakoby zápěstí, kůže na zápěstí, tak mi začne mačkat tlačítka. Takže to taky není moc dobrý. Prostě co se týče sportu, tak ty hodinky jsou trošku slabší. Velkým plusem těchto hodinek je, že třeba mapa se ovládá moc krásně, buď to právě dotykem, anebo tou korunkou, kde si zvětšuju, zmenšuju mapu a ovládá se to určitě líp než u Garminu. No a potom ještě důležitý je, že i na jasném slunku jsou ty hodinky naprosto čitelné. Že je naprosto jasně vidět, prostě, co tam na nich je napsáno, dokážu i na přímém slunku dokážu všechno přečíst z nich, takže to je výborný. Ono celkově, co se týče hardwaru, tak se dá říct, že ty hodinky jsou super. Fakt čitelný na slunci, jsou hodně odolný, i když jsem s nimi několikrát někde třísknul, tak jsem mi nepoškrábal, nezničil, takže to je výborný. No a ten software, já si myslím, že to Apple časem doladí. Prostě bude to chvilku trvat, ale nakonec to zvládnou taky, takže já jim v tomhle věřím. Kdybych to měl nějak shrnout, tak celkově musím říct, že jsem s těma hodinkama hodně spokojený, baví mě, líbí se mi a určitě bych si je pořídil ještě jednou. A jenom se nechce zblbnout s tou reklamu od Apple, že to jsou nějaký expediční hodinky. Nejsou. Když pojedete někam na expedici, tak musíte mít kvalitní, já nevím, satelitní vysílač, přijímač, něco jako Garmin Reach Mini, k tomu nějaký garminovský hodinky nebo něco podobného. Ale pokud děláte to samý, co já, to znamená, že od pondělka do pátku chodíte do práce a občas mezi tím máte pár minutek na to, abyste si šli zaběhat. Odpoledne večery trávíte běháním a občas si o víkendu jdete na nějaký další sportovní výkon, tak to jsou hodinky přesně pro vás. Myslím si, že se vám budou líbit a že budete spokojení. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Díky za sledování. Nezapomeňte odebírat můj kanál a možná jste si všimli, že na sobě mám novou vestu Kelpie Hard Rock, kterou právě testuju. Recenze bude brzo a kromě toho dneska taky testuju boty Ultra Lone Peak 7, který tak ještě pár týdnů budu testovat a potom dělám recenzi, takže se máte na co těšit. Zatím ahoj a opatrujte se.